Ano, byla u nás včera paní von der Leyen, trvalo to asi hodinu a půl, ale i tak nestihla odpovědět na všechny dotazy, které jí byly položeny. A nutno říci, že ten dojem z celého toho jejího vystoupení je smíšený. My se sejdeme ještě jednou v pondělí, abychom si definitivně ujasnili, jak budeme hlasovat v úterý o její nominaci příští týden. Některé ty ožehavé otázky buď to nezodpověděla vůbec, anebo velmi obecně, takže není s tím jejím vystoupením úplně velká spokojenost. Říkáte, že nestihla zodpovědět všechno, tak na co konkrétně jste se ptali? Co padlo? Tak samozřejmě chtěli jsme vědět, jaké jsou vůbec její představy o budoucnosti Evropské unie. Odkazovali jsme se na některé její výroky, které preferovaly to federální uspořádání, něco jako Spojené státy evropské, to se nám samozřejmě nelíbí. Na to nám tedy příliš ochotná ani schopna odpovědět nebyla. Tak jsme se samozřejmě ptali, jaké má úmysly, pokud jde o evropskou obranu, jestli chce budovat nějakou evropskou armádu nezávislou nebo dokonce konkurenční k Severoatlantické alianci. Tam jsme se také nedočkali nějaké úplně jasné odpovědi. No a do třetice jsme chtěli vědět, jaké má záměry v oblasti boje proti těm klimatickým změnám, protože zejména naše členské strany se střední a východní Evropy se obávají, když se bude postupovat necitlivě a příliš rychle, tak to ovlivní negativně naší energetiku a samozřejmě následně potom i ekonomický růst. Ještě se vrátím k té myšlence, té jakési eurofederalizace. Říkáte, že neodpověděla dostatečně, co to znamená. Stále se zatím stojí. Co padlo? Ona samozřejmě se snažila, protože pochopila, že to není myšlenka v naší frakci příliš populární, tak se snažila nám trochu víc stříct. Říkala tam něco o tom, že samozřejmě chce i silné členské státy, že chce silnou Evropu, silných členských států. Byla to taková trochu odpověď ve stylu chytré horákyně, prostě úplně nezavrhnout to, co říkala dřív a zároveň trochu víc stříct té naší frakci, což je možná taková snaha hledat kompromis, je možná ještě horší, než kdyby tedy řekla úplně naplno, že chce nějakou Evropskou federaci. Takže tohle byl přesně ten typ odpovědi, který nás neuspokojil. V úterý tedy budete hlasovat o její nominaci. Jaké jsou ty nálady ve frakci teď? Znovu říkám, smíšené. A přesto musí nějaký názor převažovat. Velmi, velmi rozmýšlet, jestli ji podpoříme, jestli se jenom zdržíme hlasování, nebo jestli budeme hlasovat proti. Ona v tuhle chvíli nemá tu většinu vůbec zajištěnou. Zatím za ní stojí jenom dvě frakce, Evropští lidovci a ta liberální frakce Obnova Evropy. To jí dává nějakých 280 hlasů. Ona jich potřebuje zhruba o 100 víc, aby vůbec prošla Evropským parlamentem. Takže ty hlasy schání, kde může. A v naší frakci zatím tedy si myslím, že jich příliš mnoho nebude. Ale znovu říkám, budeme se o tom bavit v pondělí. Ano, velmi nejistá je v tuto chvíli podpora socialistů i zelených, takže co když se na její jméně neshodnete, co potom bude dál? No tak pokud by neprošla Evropským parlamentem, pak by musela urychleně zasednout Evropská rada a přijít s nějakým novým návrhem, s nějakou novou sestavou jmén. Na druhou stranu některá jména už tady máme vlastně definitivní. Předsedou Evropského parlamentu byl zvolen italský socialista. Předsedou Evropské rady se stane belgický liberál. To už se měnit nebude. Takže by se jednalo asi o zejména dvě jména, a to je tedy předseda nebo předsedkyně Evropské komise a vysoký představitel nebo představitelka Evropské unie pro zahraniční politiku. Pojďme ještě prosím k vašemu osobnímu názoru na Ursulu von der Leyenovou. Vy jste 2. července napsal na Twitter: dobrá zpráva, Timmermans nebude šéfem Evropské komise, tím ale dobré zprávy končí, jinak je to business as usual mezi Německem a Francií s cenami útěchy pro ostatní. Chápu to správně, že pro vás tedy není dobrou volbou? Je určitě lepší volbou než Franz Timmermans, protože jakkoliv včera působila nevýrazně a nevyhraněně v některých z těch otázkách, tak určitě není tak kontroverzní, není tak konfliktní jako Franz Timmermans. Pokud by to byl on, tak to by opravdu pro Českou republiku ani pro celou střední Evropu nebylo dobré. Ale tím neříkám zároveň, že jí vypisujeme nějaký piankošek a že pro ní příští týden budeme hlasovat automaticky. Tak to není a budeme se o tom ještě bavit. Jakou roli pro vás, pokud tedy vůbec nějakou, hraje fakt, že poprvé v čele Evropské komise bude žena? Tak to je spíš tady trošku taková posebná
zasedlost tou genderovou vyrovnaností, která tady v Evropě hodně rezonuje. My jsme jakožto konzervativci odpůrci jakýchkoliv kvót. My si myslíme, že člověk se musí bez ohledu na pohlaví prosadit výkonem, prosadit kvalitou, prosadit znalostmi. Samozřejmě je to věc, která je na druhou stranu svým způsobem historická. Nevím ale, do jaké míry jí to tady v Evropském parlamentu vůbec pomůže při tom hlasování. To uvidíme. Pojďme ještě k dalšímu důležitému bodu dnešní unijní agendy. Od 14:30 by se také měly vybírat předsedové a místopředsedové jednotlivých 22 výborů Evropského parlamentu pro příštích 2,5 roku. Vy se budete pokoušet o pozici místopředsedy ve výboru pro mezinárodní obchod, tak s jakou vizí jdete na to jednání? Tak já už jsem toho místopředsedu dělal uplynulých 5 let a samozřejmě ta obchodní agenda je jedna z nejvýznamnějších, která tady vůbec v Evropském parlamentu existuje. Už jenom v posledních 14 dnech nebo 3 týdnech byly podepsány 2 významné obchodní dohody mezi Evropskou unií a Vietnamem a Evropskou unií a zeměmi Mercosuru, tedy Latinské Ameriky. Vyjednává se o obchodní dohodě s Austrálií a s Novým Zélandem. Určitě se obnoví vyjednávání se Spojenými státy. Takže tohle je všechno velice bohatý program a já bych se na něm rád podílel a rád bych ho nějak usměrňoval a ovlivňoval.